Takže první bod do soutěže získává kapela, která není z Ostravy, ale taky není z Olomouce. A je z Havířova a jmenou se Porcelain People. Je tady ještě někdo z kapely? A je tady někdo, komu se líbili úplně nejvíc, maximálně a byli by ochotní pro ně cokoliv udělat? Tak mohl bych vás, děvčata, pozvat tady za mnou na pódium. Já vám teda za kapelu blahopřeji k tomu prvnímu bodu do soutěže. A mohli byste fanouškům kapely, protože jsme pořád online na internetu, jedeme, slyší nás na Slovensku a v Austrálii, na Venuši a na Marsu, všude nás slyší, že byste těm fanouškům té kapely něco teďka vzkázali třeba, anebo i té kapele, možná, že třeba poslouchají. No tak jestli se vám kluci líbili, tak určitě poslouchejte dál a podporujte je dál na internetu třeba, tak? Děkuji určitě všichni kluci. Tak a teďka úplně poslední věc, je to na tu kapelu a teď to zbylo na vás. Je to úplně ten nejkrásnější dárek, co jim budete moct dát, protože oni to kluci uvidí potom na tom videu. A ta věc, ta situace se jmenuje Tanec vítězství. A vy nám teď zatančíte tu radost té kapely z toho prvního bodu. Holky, neskažte jim tu radost a udělejte něco pro tu kapelu, tím je namotivujete. Taneček! To mě mrzí, že jsem děvčata přivedl tak do rozpaků. Já jsem si myslel, že dnešní mladé dívky se nebojí vůbec ničeho a jdou do všeho po hlavě. Ale to jsem se tak trošku přepočítal. Takže já doufám, že jste se dneska pěkně bavili a že příští týden v úterý přijdete zase a my se na vás těšíme, mějte se krásně, dýchejte čerstvý, zdravý vzduch, zhluboka, jen co vyjdete z klubu a hodně zdraví. Láska!